Čau, sleduješ další Lukáš Káru Motorsport Edition. Než vám představím našeho dnešního hosta, což je jedno z nejrychlejších lidských mláďat, který znám, tak bych chtěl poděkovat za podporu Autoklubu České republiky. Vy stejně jako já se můžete stát jejich členem. Stačí kliknout na odkaz pod videem a za 100 ročně můžete čerpat spousty výhod. No a kromě toho tím taky podpoříte všechny závodníky, kterým Autoklub pomáhá. Takže klikněte na odkaz a užijte si další díl. A naším dnešním hostem je Filip Salač, já tě zdravím. Čau. Účastník MotoGP, nebo spíš Moto3, která a jeden z nejrychlejších lidí, co znám, a docela šikovnej na té motorce, co jsem koukal. Hele, řekni mi, proč trénuješ na téhle motorce a ne na silniční motorce? Je to levnej trénink, to je za prvý. A pro mě je to taková hračka. Bolej z toho hodně ruce. Já to, říkal jsem to tobě, a je to tady na té motorce 3 kola. Je jako 10 kol na silniční motorce na okruhu, pro mě teda aspoň. Jelikož to nemá tlumič řízení a je na tom cítit každá rána, furt se to kmitá a pantuje, takže... A na druhou stranu, já jezdím taky na motardu a na tom tak jako sedíš jako na židli. A když si sedneš na silnici, tak že jo, ležíš. Jo. A když jsem chvíli jezdil na silnici, pak jsem si sednul na tu svoji, tak jsem ani nedokázal zatočit, jak to bylo divný. A to ti nedělá problém tady ten rozdíl? Hele, jako rozdíl to je, ale že by mi to dělalo nějaký problémy, to ne, motorka má to 2 kola, má to plyn brzdy, takže ono je to v podstatě podobný. A můžeš trénovat na svý závodní motorce jindy než vlastně ty čtvrtky, pátky před GBčkem? Ne, máme jakoby pár testovacích dnů, který máme omezený vlastně, máme to všichni stejně, akorát si vybíráme tratě, ale jinak trénujeme vlastně všichni na nějakých svých motorkách a na těch, co závodíme, tak není možnost trénovat. Takže máš nějakou kopii toho, na čem závodíš, nebo? Ani ne kopii, já mám vlastně na trénink tady toho motarda, 4 pary Husqvarnu, potom mám Triumfa 675. Na tom jezdím na velkých okruhách a je to taky zábavná motorka, je to 6 kg široká guma, taky se s tím dá dobře driftovat a už tam je ten výkon a jede to, takže je to zábavná motorka a plus ještě jezdím vlastně enduro s panem Hejníkem. Nejezdím přímo motocross, protože nechtěl bych se, vím, že se to řekne takhle, nechtěl bych se zranit, ale u toho motocrossu je větší pravděpodobnost, že bych se zranil a ty skoky, přijde mi to nebezpečný a nevím, jestli mi to jakoby něco dá, ty skoky. K silnici, ale jezdím enduro vlastně na balanc a na střed těla, což je nejdůležitější na motorce opravdu. Hele, a tohle teda, jak jsi říkal, je to vlastně trošku těžší do rukou, takže vlastně trošku posilka a ještě něco ti to jako dává, třeba že bys si řekl, jo, to mi strašně pomohlo jako v tréninku. Hele, balanc. Dá se s tím krásně driftovat a má to velký rate, takže když jedeš driftem, tak jedno, jak jedeš driftem. Už se mi párkrát povedlo, jsem jel tak driftem a trefil jsem panty a hodilo mě to na druhou stranu. Takže i to se může stát, ale vlastně balanc a střed těla, jak se s tím driftuje, tak snažím se teďka driftovat bez kolena, aniž bych měl ten třetí bod vlastně na zemi a jenom to balancoval a u toho driftoval. Hele, ale já bych se chtěl dostat k těm driftům, protože to je věc, kterou já jsem teda takhle naživo asi ještě nikdy neviděl a chci vědět, jak to děláš. Hele, mně už to přijde normální. Normální činnost jako chození, to driftování. A učil jsem se to tak, že nejdřív jsem se snažil nalítnout do zatáčky driftem a postupně jsem to přenášel na ten plyn a teďka vlastně driftuju, no, takže... Sorry. Nalítnout do zatáčky driftem, to znamená, že jedeš třeba na 4 a hodíš si tam 2 a tím hodím zastavíš tam 2, ale ten antihop vlastně normální člověk, co sedne na motarda třeba ze silnice, ono to sice jakože kopne, ale pak se to vrátí zpátky, takže v tom momentě, kdy to kopne, tak si musím zašlápnout tu zadní brzdu a je to hodně velká citovka na tu pravou nohu, s tou zadní brzdou si hrát a po balancu taky, jak se to vyvažuje tělem, jako není to jednoduchý. Jasně. A je to teda tak, že jedeš tu rovinku třeba fakt na tu 4, máš spojku, hodíš tam o 2 kvalty míň a jak se to sekne, tak dáváš zadní, jo? Jo. Ale není to podmínka, jsou zatáčky, i kde mám třeba například 3 a zabrzdím tam zadní brzdu a i tak to dám jakoby do smyku, že jenom přes tu zadní brzdu. Ale samozřejmě, že jelikož to má anti-hopping, tak to jde líp do toho driftu. We'll be right back.
se chtěl dostat ke spotřebním věcem, to znamená, na jak dlouho máš zadní pneumatiku? Tady, na tom. Hele, bude to divný, ale mám ji třeba na 3 trénovací dny. To není zase divný, to taky nechápu. To ne, tak některý mají zadní gumu třeba na trénink, na 2 tréninky a s tím jezdím 3 dny. Taky to nechápu, když takhle driftu, ale asi to bude tím, že ta guma se nějak přehřeje a nebo potřebovává se, nebo nechápu. Ale já ty gumy dojíždím jako fakt do mrtě, že až než se roztrhnou, než se píchnou. No a tak to jsou pneumatiky, jo. Pak jsi byl vyměnit slider. Jo. Ty jsou nějak dlouho. Hele, na motardu taky záleží, když dělám jenom kraviny, že jezdím kolečka a driftu, tak ten slider se přehřeje a pak se to sjede fakt rychle. Na mototrojce třeba, tak já měním každý trénink ty slidery a není to tím, že bych to potřeboval měnit, že by mi to nedalo, ale i kvůli jakoby tý značce, tam vidět to logo a vypadá to prostě líp. V tom mému kombošku, tady ta asi není na závody, ne? Nebo je? Je po závodě. Je tady, po závodě. Tady v tý jsem spát vlastně. No, je to právě trochu vidět. Jako je máš, padená. To je jeden pád tady to? Jo, jeden pád. A záda máš taky, si myslím, jeden docela slušně, ne? Já jsem se utálel. Jo. Takže to je z jednoho pádu, myslím si, že to je z Ameriky zrovna. Mhm. Nebo z Kataru, teď se nejsem jistý. Ty padáš takhle často? Teď už moc ne, musím zaklepat. Že naposledy jsem spát v Argentíně, mám takový pocit. A máte v tom teďka všichni airbag? Nebo jo, je to povinný? Povinný? Je to povinný, mistrovství světa vlastně, Moto2 a Moto3. Já sám to úplně nevím, jak to funguje, ale má to být nějak, že je to propojený na GPSku a nějaký stupňometr to tam má. Jako prostě nějaký větší Gčka, tak se nafoukneš. Jo. To, nevím, jak to je na Gčka nebo to, ale když to zaznamená, vlastně má to najetý nějaký, normálně to má nějaký software a najetý to kolo a jakmile to zaznamená prostě neobvyklý pohyb, tak to potom boukne. Co je nejhorší pád? Ale když dostaneš, jo. Smyk zadního kola a katapultuje tě to. S tím vlastně většinou se nedá nic dělat. Já jsem letos nevzpad ani jedno na přední kolo. Vždycky jsem to nějak ustál na Markéze. Povedlo se to hodněkrát. A mám tu smůlu v tom, že vždycky spadnu na highsider. A jsou to nejhorší pády, no, protože nevíš, kam padáš, jak dopadneš, co se ti stane, kdo tě trefí. Kolik tě to vymrští. Přesně tak. A většinou dopadáš na záda nebo na bok a fakt to hodně bolí. Hele, a to mi řekni, právě to velký rozdíl s tím airbagem, jakože to třeba fakt bolí míň, nebo je to spíš, aby ti to zpevnilo záda, krk? V ten moment, co spadnu, tak většinou to necítím, že to bouchne, pak až když se zvednu, tak jsem vlastně nafouknutý. Myslel jsem si taky, že to bude bolet třeba, že budou bolet žebra z toho, když to bouchne nebo něco, ale nic vůbec. Nevím, jestli je to tím adrenalinem, nebo že se soustředím na jiné věci, že to necítím, jak to bouchne a myslím si, že to pomáhá. A jak mi řekni teďka o sezóně, jaký byly předpoklady, jak jedeš a jak se cítíš na Brno? Hele, ze začátku, nebo ještě před sezónou jsem měl cíl, abych byl nejlepší nováček a jezdil na bodech každý závod. Ze začátku to nešlo, vlastně v Kataru jsem padal a nestihl kvalifikaci a bylo to takový smolný hned od začátku, ale myslím si, že ve Francii v Le Mans vlastně, když jsem dal poprvé na bodech, tak se to nějak zlomilo, ta v úvozovkách smůla, která pokračuje, ale ne v takovém rozsahu, jako to bylo doteď. Vlastně na Saxáči, když jsem dal nejlepší výsledek svůj, jsem sebral 3 body, dal jsem 13, tak Bylo to na prd, protože v prvním kole hnedka jsem se propracoval dopředu sice. Startoval jsem 13. a byl jsem 8. ve třetí zatáčce. Ale ještě v to kolo, v té třetí zatáčce přede mnou jeden spadnul a neměl jsem na výběr, než jet do kačeru, protože jinak bych trefil jeho motorku a propadl jsem se na poslední pozici a pak to dohánět není to jednoduchý, vlastně bez toho slipstreamu ještě předjíždět. Jak se cítíš na to Brno? Máš ho rád? Nemáš ho rád? Mám ho rád a moc se tam těším vlastně. Těším se jak na fanoušky, tak na tu atmosféru, tam na tu tráť a vím, že to rychle uteče, ale moc se na to těším. Na Instači jsem koukal, že chceš top 10. Chtěl bych. Jo? Jako není to nereálný na Saxáči, vlastně každý trénink jsem se pohyboval v top 10 a v té top 10. A uvidíme, jak se podaří první trénink, protože na tom to záleží asi nejvíc. Hele, ty máš vlastně v týmu Kubu Kornfejla, to je super, že jste tam vlastně dva Češi a je to i takový neobvyklý, ne? Že by v jednom týmu byly stejná národnost vlastně. Tak jako stává se to Španělů, kterých je hodně, tak ty bývají třeba, nebo Italové, že jsou dva Italové nebo Španělé v týmu. Ale u nás je to poprvé v historii, mám pocit, že jsou dva Češi ve stejné kategorii, ve stejném týmu.
A je to soupeření, kamarádství, nenávidíš jsme ho? Kamarádi. Jsme kamarádi, bavíme se a pomáháme si. A... Hmm. Říká ti třeba něco k tréninku nebo tak? Podle toho, jak dojedem. Hmm. Když je přede mnou, tak tam se, když on je třeba za mnou, tak on se ptá mě a máme vlastně, sdílíme si data. Hmm. Každý trénink, když zajedem třeba stejný čas, tak každý tu zatáčku třeba jde jinak a usoudíme, co je lepší, ty průměry. A je to důležitý, já jsem rád, že mám vlastně Kubu v týmu, který je vlastně nejzkušenější jezdec v poli a je to fajn. Jsi tam vlastně první sezónu, ne? Jo. První. No a všechny ty okruhy teda jedeš poprvý, nebo byla nějaká možnost si to zkusit předtím? Nebo... Hele, všechny ne. Jenom zámořský vlastně, jak se jela Argentina, Amerika, Katar a co bude Tajsko, Malajzie a tady ty, tak tam jsem nikdy nebyl. A to si dáš prostě ve čtvrtek? Jo, nebo předtím se podíváš na pátek, YouTube? Nebo... Čtvrtek, ne, pátek. Jo, pátek. Ve čtvrtek si to projdem. Mm-hmm. Pátek dva volný tréninky, v sobota jeden volný trénink kvalifikace a v neděli vlastně warm-up a závod. Motorsport je obrovsky drahý. Já jsem teďka koukal na to Německo, tam komentátoři říkali, že to stojí třeba 300 000 euro na sezónu. Je to opravdu takováhle částka, nebo? Není to tolik, ale je to fakt hodně a bez těch sponzorů by to nešlo. A chtěl bych poděkovat vlastně hlavně rodině a všem těm sponzorům, co mě podporují, panu Šťovíčkovi a autoklubu, panu Ortovi a všem tady těm. Nechtěl bych na nikoho zapomenout, tak říkám všichni. Jasně, radši nevyjmenovávat, protože by si třeba zapomněl. OK, hele, vrátíme se zpátky k téhle motorce. Řekni mi přesně, co je to za typ, kolikátka to je. Ale je to Husqvarna FS 450 Supermotard. Je to vlastně série vytažená z krabice, mám na tom akorát polepy a dělaný přední vidle, kartridže. Mám to snížený trochu, protože já nejezdím skoky. Jezdím jenom silnici. Tak... To máš tu tvrdší ještě třeba? Jo, je to tvrdší a sníženější, takže na tu silnici je to lepší. Má to okolo 66 koní a váží to 100 kilo. Chtěl bych s tebou pořešit ještě tvoji motorku na závody. Asi se k ní nedostaneme, si myslím, protože to času asi nemáte úplně tolik. A kdyby tady stála, tak co bys mi o ní řekl? Hele, KTM 250, čtyřtakt. Váží přes 80 kg. Má to teda strašně málo, ale jako to mě to překvapilo. Na to, kolik to má koní? Hmm. Má to přes 70 koní, přes kolem 80. A... Takže zhruba kolik koní, tolik kilo. Je to tak. Okay. Jak jsem říkal, jsou na tom úzký gumy, takže není to lehký na tom jezdit. Hmm. Vypadá to sice jako, že to je pomalá, malá motorka, ale výkon to má. Můžu to srovnat s 6 kilem, tak od spoda to jede mnohem rychleji, tak 6 kilo, jenom pro příklad. Jako nějaký třeba naháč nebo něco takovýhle? Ne, než Triumph, co máme. Já mám jo, takhle, šestce, jako opravdu. Od spoda vlastně. Ta šestka jde ve otáčkách, ve vysokých, že to tahá, ale ta trojka hned prostě, co se dá plyn, tak to dá i jak to je lehoučký a je to vlastně závodní speciál, nedá se to normálně koupit, normální smrtelník a je to fakt drahý ta motorka na provoz. Co já vím, tak myslím si, že stojí okolo 60 000 euro ta motorka. Hele, máte tam nějakou kontrolu trakce nebo nějaký systémy? Vůbec nic tam není. Ale potom jako v motorvojkách už to je nebo ne? Ne, motorva ještě je taky bez trakce, až vlastně MotoGP, ty mají trakci a antivillí, aby se to nezvedalo na zadní. Mm-hmm. A ani to antivillí nemáte? Ne. Takže to fakt jako je úplně všechno v tvý ruce. Jo, je to tak. Hele, čeká tě ještě rada na závěr, co se týká řízení a jelikož jsi motorkář, tak bych to asi orientoval na ty motorky. Hele, pro všechny asi, co jezdíte na silnici, tak nezávoďte. A jestli chcete závodit, tak jeďte normálně na okruh uzavřený, kde to bude bezpečný, protože je hodně nehod a ta pravděpodobnost, že se něco stane nebo že vám někdo nedá přednost, je velká. Takže nezávodit na silnicích, ale na uzavřených tratích. Super, já ti moc děkuju, že jsi dorazil. Děkuju. Držím palce do Brna. Děkuju moc.